A pro začátek dám základní prezentaci, která je daná pod videem. Tak, dobrý večer vám přeju. Máme 4 minuty po 8. hodině.
Věřím, že se ještě třeba další během pár minut připojí, ale myslím si, že ta dochvilnost by měla být na tom prvním místě. Takže mě dovolte, abych začal teda teď, odstartoval teď tu prezentaci, která se mi v této podobě se mi ohromně líbí, dává mi smysl. A hlavně v dnešní době je tato možnost pro online vysílání pro další a další klienty, kteří samozřejmě teď v tuto chvíli a v těchto situacích, které nás tady kolem nás obklopují, tak mohou v klidu se na ně podívat jak při online vysílání, tak i při záznamu, které přijde zítra, pozítří. Uvidíme, jak společnost vždycky rychle připraví tento záznam nebo jak ho zkontroluje. Tak je to samozřejmě na ní a na té rychlosti. Ale musím říct, že těch webinářů teď tady v České republice prostřednictvím mé osoby, prostřednictvím kurátora pro Českou republiku a další ženou, která začala vysílat webináře, paní Janou Trčkovou, tak se nám ty webináře teď v tuto chvíli rozšířily. Jsou velmi časté a samozřejmě ty webináře se mohou poslat komukoliv, tak, jak vy uznáte za vhodné, ti, co nás poslouchají ze záznamu, a samozřejmě, jak komu jsou příjemné, ať už postavou, hlasem, vizáží, nebo přijatými, přejatými zkušenostmi a i tím, i tou prezentací, jak koho kdo osloví. Tak mohu říci pro ty ze záznamu, že ta budoucnost startuje právě nyní. A musím říct, že pro mě, řeknu, startuje další budoucnost, protože ta práce v online marketingu, dá se říct, v té mé domácí virtuální kanceláři, tak přinesla další rozhodnutí v tom, že se teď v tuto chvíli už, řeknu, čtvrtý, pátý den vzdělávám ve vytvoření webové stránky na můj osobní profil, který bude propojený. Velmi rád bych ho tedy propojil s touto společností Strunová kolejová doprava a tak, abych dal větší možnost a prostor lidem, aby se mohli podívat, co vlastně v té brzké budoucnosti je čeká a co uvidí na vlastní oči. Takže budoucnost startuje právě teď a nyní. Dovolte mi i tímto se tedy představit celým jménem. Mé jméno je Ruda Weigl. Od roku 1993 do roku 2016 jsem pracoval jako projektový manažer, respektive končil jsem v tom statusu zaměstnance jako projektový manažer Škoda Auto. Jinak během mé kariéry jsem prošel asi 5 pozicemi v tomto úžasném průmyslovém automobilovém závodě. Stal jsem se od května 2016 investorem Skyway Capital. Nyní je to Skyward Community. A v březnu 2020, což vidíte, že to je velmi blízký datum, tak jsem se stal top expertem ve společnosti Skyward Community a jsem zde zástupcem v České republice. A přejdeme k prvnímu obrázku. Tento obrázek je obalem pro cukrovinky v ruských zemích nebo v Rusku. A ten obrázek byl vytvořen někdy v roce 1914
a v podstatě by měl stvárňovat Moskvu 2114, to znamená o 200 let, o 200 let dál. Tady vidíte nahoře nádraží, tady jsou nějaké kolejové systémy, které jsou na té druhé úrovni. A tady dole ve své podstatě v tom roku možná 1914 jezdily tyto staré automobily a mezi nima se pohybovaly další kolejnicové soupravy, ale samozřejmě furt je to na té zemi. Na dalším obrázku je, dá se říct, to samé, ale je to zase jiná nějaká doprava. Tady je nějaký letecký dopravní systém, ale sami vidíte, jak tady pod těmi starými auty přebíhají a jezdí cyklisti. Tady někdo něco řídí, tady je nějaká skrumáž nebo možná čekající tlupa lidí na tramvajovou dopravu. No a tady zpovzdálí samozřejmě jsou ty ruské budovy. Jo a ještě tady vlastně vidíte, možná i tady, tak tady je vzducholoď. No a tento obrázek je z roku 1914. Na dalším obrázku, s vaším překvapením, je film z roku 2000, plus minus, rok 2000. Tady vidíte už moderní výškové budovy a mezi nima tady vidíte struny, na nich se také něco pohybuje a tady nahoře v různých výškách, tak vidíte nějakou kolejovou dopravu. No a kam se až dál dostaneme? Samozřejmě s těmito vizionáři, kteří něco nakreslili, něco vytvořili, měli nějakou tu iluzi. No a jsou tady další filmové techniky, už teď v tuto chvíli jsme ve filmu, kde přebírají tu možnost a šanci těch nových technologií, které by mohly tady v dnešní době existovat. No a kam to všechno spěje, ta dnešní doprava? Já bych v dnešní době mohl teď v tuto chvíli teda jako říci, že tohleto je teď parkoviště všech automobilových průmyslů, které teď v dnešní době zastavily výrobu a vlastně auta stojí na parkovištích a odložených parkovacích stáních. Já sám jsem zažil tuto dopravu v Indii, protože jsem tam 3 měsíce byl právě jako zaměstnanec Škoda Auto, tak jsem tuto dopravu zažil. A věřte mi, že to bylo pro mě něco jako wow, co se tady vlastně děje v této zemi. O 12 000 kilometrů dál odsud, od České republiky, letecká vzdálenost. Nevím, co je toto za město, ale opravdu to mohu přirovnat indickému stavu. No a tady ten kulatý obrázek, to je už z České republiky a to je Brno. Nevím, jaká to je třída, možná třída Milady Horákové, ono to je tak nějak stejný, ta Praha, Brno, se nějak tak prolíná mezi těmi jmény úplně stejně. Ale toto je v České republice. Dalším obrázkem jsou námořní doky. Ty námořní doky už v dnešní době, jakožto, že i automobilová doprava, tak i samozřejmě námořní doprava. Myslím si, že jsem slyšel někdy minulý rok, že se kvůli zvýšení kontejnerové dopravy rozšiřuje Suezský průplav. A nebudu od té pravdy daleko, prostě jsem to slyšel. Ta informace ve mně nějak zarezonovala. Taky mám v hlavě. Ale
Tady už ty kontejnery jsou ve výškách 5, 6, 7, 8 pater kontejnerových bloků, které vlastně jsou a existují. A asi se rozšiřují, nebo spíše jo, na těch námořních lodí musí získat vícero místa. A samozřejmě i ty lodě se rozšiřují. Já nevím, jestli to o 5 nebo o 10 metrů, prodlužují se. No a všechny tyto lodě jsou tady čekající, tak, aby mohly přepravit ten tovar, auta, materiály do dalších zemí. No a co ta dnešní doprava má? Co nám vlastně ukazuje? Je to o přetíženosti dopravních cest, což jste viděli na předešlém slajdu. Nedostatečná bezpečnost. Tady jsem přidal obrázek, teď ponovu, jak auto stojí na kolejích. A tento obrázek je velmi, velmi čerstvý, tuším, že také z března 2020. Samozřejmě ta bezpečnost na silnicích. Každý řidič v podstatě má ve své ruce zbraň. To je auto. Držíte sice volant, ale je to na těch dopravních silnicích, je to zbraň. Protože ve chvíli nějakého mikrospánku, ve chvíli nějaké nepozornosti, držení mobilního telefonu, nebo vzadu hádající se děti na zadních sedačkách, které řidiče rozčilují, tak potom dojde k takovéto situaci. Znečišťování životního prostředí bude na dalších slajdech a vysoká energetická spotřeba a to je samozřejmě o tom, co ta dnešní doprava, jaký vy vnímáte tu dnešní dopravu, pokud v ní cestujete, pokud v ní sedíte, pokud z ní letíte, tak všechno tohleto byste teď v tuto chvíli měli. To, co já teď říkám, to je to největší vnímání. A tady, když se podíváte, no tak když se ve Spojených Emirátech nebo kdekoliv v arabských zemích postaví silnice a sami víme, jaké ty klimatické podmínky tam jsou, no tak ta silnice tam také nemusí být druhý den. A v tu chvíli ta automobilová nákladní doprava, všechno je zastavený. Co se týče i na železnici, ten sníh, který může. Víme, kde jsou tyto oblasti, co se týkají sněhových klimatických podmínek. A samozřejmě, co dokáže voda. Tady máte most na přejezd automobilové dopravy. Ale tady máte podemletou železniční dopravu po nějaké vodní bázni, která tam zrovna proběhla pod touto železnicí. No a i co se týče fosilních paliv, výfukových zplodin, ztroskotaná kontejnerová loď s ropou, i všechno toto v podstatě je to, co je kolem nás, to, co se děje kolem nás. Tuším, že to je krunýř želvy. Ano, jestli to je zrovna její poslední čas, který tráví v této ropné bázni. Já si prostřednictvím této dopravy už teď všechno uvědomuji, co vlastně jsme my lidé jsme vytvořili, co užíváme v dnešní době. No a ano, před 100 lety někdo vymyslel tuto úžasnou dopravu. Úplně fantastickou. Ale potřebujeme to teď, v té dnešní době. Jsme na tohleto teď, v tuto chvíli, takhle připraveni, že to budeme vnímat i nadále. A jinak já jsem tady přidal
mapu železničních tratí. Možná to není úplně tak zdaleka vidět, jako prostřednictvím vás, ale tady sami vidíte, nejde to zvětšit, ale dá se to najít na Wikipedii, kde si dáte železniční doprava nebo síť železniční dopravy. Tak tady vidíte v podstatě tady, jak ta Evropa je touto železnicí prosíťována. Tady vlastně v podstatě máme, tuším, že to je Jižní Amerika a Amerika Severní. A to je všechno kolem nás. No a v tom předešlém slajdu velká spotřeba elektrické energie. Myslíte si, že toto je řešení teď v tuto chvíli pro tu budoucnost a přátelskost životního prostředí? Že v podstatě toto nabíjení bude potřebovat právě další vystavění nějaké atomové elektrárny. Dvě, tři, čtyři třeba navíc. Protože kde se ta energie má shromažďovat a kam se má potom přemísťovat do těch energetických elektrických stanic. Ale samozřejmě tohle to všechno bude potřebovat uhlí, bude potřebovat plyn, nějaký petrolej, samozřejmě i, jak jsem řekl, nějakou tu atomovou elektrárnu. Má to nějaký směr pro tu budoucnost té naší země? Můžeme ji nějak vylepšit? Máme tady teď v tuto chvíli šanci. Tyto systémy se také postavily před pár lety. Měly nějakou určitou budoucnost. Někdo to vymyslel, někdo to vystavěl. I toto, samozřejmě toto je modernější, to je magnetická levitační nebo monorail systém. Určitě tady teda jede jeden jediný vlak po levé straně, na druhé straně může jet druhý vlak. Ale sami vidíte tu mohutnou konstrukci betonovou, která je vybudována. A z jedné nebo z druhé strany tohoto obrázku, no tak mohu říci, že náklady se mohou pohybovat něco mezi 50 na kilometr vzdálenosti, tak se bude pohybovat něco kolem 50 až 80 miliony dolarů na kilometr vzdálenosti. Na kilometr vzdálenosti. A na tom prvním a druhém obrázku, které byly z roku 1914, tak všimli jste si tu grafiku, jaká tam byla? Zdá se vám téměř podobná ta grafika? Tohle to tuším, že je v Německu nadzemní doprava. Ale tato nadzemní doprava v tomto pojetí železným, možná tady nahoře je i nějaký beton, tak má velmi krátkou životnost. V dnešní době prochází, jsem někde také četl, že v tom Německu už prochází nějakou velkou generální opravou. Tohle to je čínská doprava. A sami tady vidíte tu mohutnost těch stojanových podpěr, a zároveň, co vlastně je tady nahoře za materiál. Samozřejmě, že existují i další dopravní systémy, které překonávají určitou vzdálenost v tom příkrém stavu. Tady to je takzvaná zubačka, která má taky nějaké svoje opodstatnění. V určité oblasti je to nějaká rekreační oblast nebo zajímavá oblast, kde je mnoho, mnoho turistů a samozřejmě se tam byl nějaký záměr postavit tento systém. Tenhle ten lanovkový systém, tak víme, ten známe. Já si myslím, že každý lyžuje, každý má
tu svoji vášeň navštěvovat ty hory. A samozřejmě i tento systém má nějakou životnost. Co se týče dalších lanových systémů, možná tohleto je, netuším, jestli v Sydney, nebo v Peru, nebo v Bolívii, ale sami tady vidíte, jaké je to převýšení. Já sám jsem trávil několik dní v Nižním Novgorodu a tam v roce 2010 vystavila francouzská firma, tuším, že 3 nebo 4 kilometrovou trať nad řekou Volhou. A propojuje to dvě velká města mezi sebou. Možná si to vygooglujte. Nižní Novgorod, lanovka. Ale i tam byly nějaké nesrovnalosti, nějaké problémy, finanční věci, technické věci. Ale všechno se to vyřešilo a během roku a ta lanovka teď v dnešní době přepravuje určitý počet turistů, ale tuším, že má rychlost 8 nebo 12 kilometrů za hodinu. A to samozřejmě splňuje nějaký určitý počet lidí. No a teď, v tuto chvíli, já bych vám tady chtěl představit úplně zcela novou revoluční dopravu, která už v dnešní době je v té realitě. Má několik certifikací, má několik tratí, a tady sami vidíte, že ty tratě můžou být vybudovány třeba vedle sebe. Nahoře se může pohybovat vysokorychlostní dráha o rychlosti 500 km za hodinu. Dole se může pohybovat městská, meziměstská doprava nebo nákladní doprava v rozmezí mezi 100 až 150 km za hodinu. A tak, jak tady já mám vlastně napsáno, tak velmi zásadně přepracováváme vlastně ten dnešní dopravní systém. Dostáváme se úplně do nového oboru nadzemní dopravy, která splňuje velmi přísné, dá se říct, požadavky v dnešní době a podle certifikací a získávání ISO norem, tak všechno tohleto tato doprava splňuje. Toto jsou obrázky z reálného parku, který byl vystavěn nebo začal se stavět v roce 2015. Přímo na zelené louce, byl to bývalý tankodrom, a kde vznikla za 4 roky, v roku 2016, v podstatě byl spuštěn v prosinci tento první dopravní systém pod jménem Unibike. Někdy za 2 roky vznikl Unicar, který je pro 18 lidí. Tento Unibike je pro 2 lidi. Podle určitého interiérového usazení nebo interiérového přizpůsobení si myslím, že tam můžou být i 3, 4 lidi. Teď je to v této verzi dvou pro 2 pasažéry. Tady je trojsekciovaný unikár a tady sami vidíte, jak tato konstrukce je velmi, ale velmi jednoduchá. Oproti tomu, než to, co jsem vám ukazoval, proti těm systémům, které jsou nad tou zemí, jak jsou na těch betonových sloupcích, jak mají betonové podloží, anebo betonové mosty. Dává vám to teď v tuto chvíli smysl? A to jsou reálné obrázky. Fotomontáž, tuším, že mám tu informaci, že to je někde v Litvě, ale i kdyby to byl slovenský most národního povstání, tak tady sami vidíte to umístění těch sloupů
a naší kolejové strunové dopravy. Samozřejmě tady ty dopravní systémy se mohou pohybovat, řeknu jednou, tak jestli tady dole jedou 60, tak my můžeme jet 120. Nahoře tento systém splňuje a je certifikován na rychlost 120 km za hodinu. Ale tady ty lana, které tady jsou, možná takový, takhle tlustý, nebo ještě tlustší, nebo uší, nevím, tak takovéto lana, strunové strunky, jsou umístěny v té naší speciální kolejnici, která se nazývá strunová kolejnicová doprava, tak jsou umístěny speciální uhlíkové struny, které jsou předpjaté a vlastně dokáží vyvinout tento kolejnicový systém. Toto je fotomontáž. Ale náklady, eventuálně kdyby tady tento most nebyl, ale potřebovalo by se přemístit z jednoho místa nebo z jednoho břehu na druhý břeh, propojení nějakých důležitých měst, tak ta doprava bude velmi levná. No, tady je bratříček, Unicar, pro 8 lidí. A sami vidíte i z této vaší pozice, kterou teď v tuto chvíli máte před vašimi očima, že tento systém je velmi, velmi úzký. Že není to nějaká kolejnice, kterou byste si vy teď mohli představit v té dosavadní železniční dopravě. To znamená, že ta kolejnice je nebo je tlustá. Takže tohleto je teď v tuto chvíli, když to tak řeknu, tak dám ještě dva mobilní telefony nad sebe a může být asi takto úzká. A to vlastně unese tyhle ty naše systémy. Máme tady Bělorusko 2018. První představení vysokorychlostního modulu jménem Unibus je pro 6 osob a na dalším slajdu já vám ukážu, jaká je spotřeba u tohoto vozu na určité vzdálenosti. Samozřejmě máme i další traťový systém a další modul, který může plnit funkci v lyžařských oblastech. Tady máme 48-místný unibus i s naší budovou, vlastně dopravní budovou, která bude v tom budoucnu plnit velkou důležitost právě při těch výstavbách. A jak je ta červená šipka, tak nad ním je právě ten 6-místný unibus. Máme i dopravní systém na nerostné bohatství, na sypký materiál. Tak i to v podstatě máme a tady vidíte, že se pohybují reálné osoby. A to je všechno z toho našeho ekotechnoparku, který je 60 km od Minsku, který za 4 roky získal mnoho, mnoho ocenění. Dá se říct, že i v Bělorusku se stal z jedním 10 nejnavštěvovanějších místech z té lukrativnosti a nejzajímavějších věcí. No a tady vidíte z boku vlastně unibus a druhý dole je také unibus. Jedinečnost provedené práce je v oblasti právě těchto konstrukcí budov, nadjezdů, kotevních podpěr a různých typů strunových drah. A věřte nebo nevěřte, každý prvek byl poprvé vyvinut na světě. Neexistuje analogie. Skyway navrhla a vyrobila 12 složitějších vozidel od nákladní až po osobní. Jsou to městské a meziměstské moduly, rychlé a vysokorychlostní vozidla. Závěsné a návěsné s kapacitou od 2 až do 200 cestujících
nosnost od 2 do 35 tun a máme už 6 traťových systémů, jednokolejných, dvoukolejných, čtyřkolejných. A jsou to zásadně odlišné typy mezi sebou. Jsou v prvcích flexibilní, polopružné, tuhé a estakádové. Tady sami vidíte vlastně i tu další dopravu, která se teď v tuto chvíli staví na dvou místech, a to ve Spojených Emirátech, ve Skyway inovativním parku v městě Sharjah, kde se tato doprava teď v tuto chvíli vyrábí a bude představena tam ta kontejnerová doprava. A zároveň i toto se duplicitně staví v Bělorusku, respektive v městečku Marina Gorka, kde je náš vystavěný ekotechnopark. A jak jsem vám řekl, že vám ukážu tu spotřebu toho unibusu vysokorychlostního, tak tady vidíte i odporový koeficient, který je o desetinu, nebo o setinu, teď teda nevím. No, tuším, že nejrychlejší závodní vozidlo pod názvem Bugatti, tak má koeficient 0,14, mám takový dojem. A my jsme o jednu nulu dál. Ten odporový vítr v podstatě po nás, nebo jenom po našich těch modulech jenom klouže. A teď si vemte, že při 500-kilometrové rychlosti na vzdálenosti 100 kilometrů, když si vynásobíte 6 x 0,93, tak se dostáváte něco pod 6 litrů. To znamená, v jakémkoliv adekvátním přepočtu z jakéhokoliv paliva, ať už to je nafta nebo benzín, tak se v podstatě dostáváme pod 6 litrů. Ale při rychlosti 500 km za hodinu. Při 14-místném unibusu na 100 km vzdálenosti, při 100 km rychlosti, tak se dostáváme něco kolem 2 litrů. Ale při obsazenosti 14 cestujících tohoto dopravního systému pod jménem unibus. Má to smysl tato technologie do budoucna? Dali byste důvěru této technologii, kterou už vidíte v tom reále před sebou, a pomohli této dopravě se dostat na veřejný trh? My jsme tady od toho jenom to, že tuto dopravu propagujeme, že jsme dali této dopravě důvěru, že má nějaký potenciál, nějakou perspektivu, že je přátelská k životnímu prostředí, je absolutně bezpečná pro cestující a je velmi levná, co jsem vám ukázal na těch předešlých slajdech. No a co se týče v porovnání, což jsem možná i předběhl teď s tou mojí, s tím mým výkladem. Sami vidíte, kde se pohybují, kde jsou investiční náklady, kde jsou provozní náklady. Jaká je spotřeba energie? To bylo na předešlém slajdu. Jaká je kapacita přepravní pro cestující? No právě, že tady tento sloupec je mnohem vyšší než u monorailka nebo u železnice nebo tramvaje, tak je to díky té rychlosti. Protože jdeme nikam, kde nám nikdo nevadí. Jdeme do toho prostoru, kde ten prostor je teď v tuto chvíli využitý jenom tou letadlovou dopravou. Ale i ta letadlová doprava má v dnešní době nějaké negativa. Ať už to jsou fosilní paliva, ať už to jsou nějaké katastrofy, ať chcete nebo nechcete, prostě oni jsou. A tou dopravou se dá ledasco i ledasco
samozřejmě zničit. No a co se týče vlivu na životní prostředí, naše doprava je plně energeticky soběstačná. Ona sama si vyrábí ten elektrický proud. A ještě k tomu ten elektrický proud se může dávat do speciálních litiových baterií jako do rezervy. Protože ta naše doprava nevyčerpává celou tu energii z toho bateriového systému. Takže tady vidíte ten vliv na životní prostředí. A dobíjení je prostřednictvím větrných turbín těch našich systémů a solárních panelů. To jsou teď samozřejmě ty novodobé technologické trendy. No a co se týče nehodovosti, máme speciální výhybky, speciální tratě. V podstatě můžou být mezi sebou nadúrovňové, že ty strunové kolejnice mohou být nad sebou. Tady vidíte za mnou ten obrázek, který vypovídá mnohé. No a samozřejmě tak tady je ta skrumáž, ta legenda dopravních systémů, které v dnešní době máme. Ale samozřejmě tyto systémy byly vyvíjeny před několika desítkama let dozadu. To znamená, že byly vyvíjeny na volný prostor. Nikdo z těchto dopravních systémů neměl tam tu konkurenci. A teď si vemte, že ta naše doprava s těmi obrovskými přednostmi jde ruku v ruce teď v tuto chvíli s těmito systémy. A pan generální konstruktér říká, my nejsme konkurence. My jsme jenom čistou životní alternativou k té dosavadní. Protože my jsme na té druhé úrovni. To znamená, jdeme tam, kde nám nikdo nevadí. A tady velmi zásadně je nová webová doména našeho generálního konstruktéra a duší celé této dopravy, tak tady je nová doména, kde se dozvíte absolutně všechno, co hlavní konstruktér vlastně pro nás vytvořil. A na začátku tyto čísla a tak byly v červených číslech, v červeném názvu. Řešíme přetížení těch dopravních cest. Podívejte se na tento obrázek. Je jednoznačně vypovídající a to je reálný obrázek, který byl udělán z našeho ET, že tato výška těch našich dopravních systémů je pracovní výškou. To znamená, že my se pohybujeme ještě výše, výše a výše. A tento obrázek samozřejmě to je proti tomu, že jsme přátelský v životnímu prostředí. Že ta vysoká energetická spotřeba je jenom tady na těchto kolejnicích a uvnitř v těchto dopravních systémech. No a jak jsem předeslal, kdo je duší celé té dopravy, té dopravy nové generace pro 21. století. Je to člověk, který té dopravě v podstatě dal půlku svého života. Téměř půlku svého života. Tady ho vidíte jako mladého inženýra, kde vysvětluje ten dopravní systém, jak by mohl fungovat.
jak by se mohl postavit, jak by mohl mezi budovama fungovat. A samozřejmě řeknu něco nadčasové, jak by něco mohlo být spojené i s tím vesmírným prostorem. Toto je Anatolij Eduardovič Junický. Je to vizionář. Je to obrovské srdce, které dalo teď v tuto chvíli, který dal našemu světu nějakou alternativu, další. Tady je jeho nová doména. Zde je rok 2001. První strunová zkouška na 800 metrech, kde byl zkonstruován na podvozku speciální podvozek na vojenském nákladním vozu jménem ZIL. Tady vidíte, že i pan Junický s někým stojí pod tou dopravou a nemá vůbec žádnou obavu o tom, že by se něco mělo přihodit. A z této zkoušky vyběhlo několik patentů. To byl rok 2001. Jsme v roce 2020 a tato doprava je stělesněnou realitou před vámi. A je to jenom o tom, co my dokážeme dalším lidem o této dopravě říct a jak ji podpořit, tuto dopravu. Vytváříme, to jsou slova pana Junického, vytváříme odvětví dopravy a infrastruktury, která nemá menší potenciál než odvětví letectví, železnice a automobilů. To jsou slova generálního designéra a hlavního konstruktéra této nové revoluční inovativní dopravy. Poprvé jsme se představili v Berlíně na Inotransu v roce 2016. Já osobně jsem tam byl. I v roce 2016 pan Junický byl přímo osobně celé 4 dny přítomen na této výstavě, kde jsme představili prvně dva průmyslové vzorky Unibike a Unibus. Ty jste sami viděli na předešlých slajdech. Tady vidíte při Inotransu 2018, protože tady ten Unibus je vlastně tady po pravé straně, jaký měl obrovský zájem a obrovský ohlas mezi účastníky tohoto veletrhu. Tady stojící možná dva moderátoři této dopravy. Možná tady ten jeden člověk je spojený s touto lanovkovou dopravou. Tuším, že to byl Doppelmayr, který představoval něco inovativního. Ale myslím si, že my jsme tady předčili dobu. Předčili jsme očekávání na tomto veletrhu pro všechny účastníky tohoto veletrhu. Samozřejmě každá firma musí splňovat nějaké určité mezinárodní normy. ISO, certifikace, certifikace a tak dále. Máme jich mnoho už získaných. Už od roku 2016, tuším, nebo od roku 2016, ano, když jsme začali prvně ukazovat ten náš dopravní systém, že funguje. Já se s dovolením napiju. Děkuji. A stejně tak, jako každý automobilový průmysl, železní průmysl, letecký průmysl potřebují ty certifikáty. My je máme také. Získáváme je právě pro tu důvěryhodnost vůči dalším podnikům, kteří budou vstupovat prostřednictvím výroby nebo prostřednictvím pomoci o výrobu těch našich komponentů po celém světě. A v dnešní době myslím si, že
si hraju s takovou myšlenkou, já tady jako bývalý zaměstnanec automobilového průmyslu, že bych otevřel ty dveře v tom managementu a ukázal jim tady jinou možnost, jinou alternativu. Protože oni jsou už na to připraveni. Oni mají ty nástroje, oni mají tu technologii, oni mají tu logistiku, mají plánování, mají nákupčí. A v této situaci, kde jsme teď, v roce 2020, kde všechno stojí, tak dle mých informací, tak ta naše výroba stále dle plánu pokračuje ve Spojených Emirátech. K tomu samozřejmě potřebujeme pro ty rodinný příslušníky, kteří se do toho výzkumu zapojili, tak samozřejmě je potřeba spoustu administrativních míst a kanceláří. Existuje jedno teď úžasné video, kde se všechno vysvětluje, kde je všechno ukázáno. Je to 14-minutové video a tam se, řeknu, je vysvětleno všechno. Máme více jak 1000 zaměstnanců, kteří se už do společnosti Unitsky String Technologies připojili. Tohle to jsou výrobní prostory, které máme, kde se teď v tuto chvíli, řeknu, vyrábějí pro první reálné projekty, které nás čekají. Protože tou jednou skutečností je, že tady existuje naše společnost, Skyward Community, která připojuje nové lidi do projektu. Ale je tady i mateřská společnost, která nespí, která vyvíjí a samozřejmě na ní se přímo obracejí ti zájemci o tuto dopravu. Takže za těmi všemi scénami, které já jsem vám teď v tuto chvíli řekl, tak se samozřejmě schovává ještě mnoho nepopsáno. A to jenom z důvodu samozřejmě utajení těchto zpráv. Protože my jsme ještě v té fázi startupu, ještě v té fázi možností, jak lidé mohou podpořit tuto dopravu. Tak, aby byli jeho součástí a mohli z této dopravy v budoucnosti, v brzké budoucnosti, čerpat ty nějaké výhody. Rok 2019, to je ten ekotechnopark, 60 kilometrů od Minsku. Tady je nákladní doprava. Tady je polopružná doprava. Tady je polotuhá doprava. Vedle ní je doprava právě, která byla teď uvedena do provozu a to je pod super rychlá, super pružná doprava, nebo super lehká, takhle, super lehká doprava, na který se představil ten Univind, který by mohl být umístěn do těch lyžařských oblastí. Vedle je pevná estakádová doprava, kterou jsem vám ukázal. A vedle se staví nový traťový komplex na kontejnerovou dopravu. To znamená, teď jsem vám řekl, 6 traťových systémů. To je pro nás první adresní projekt. To, aby se to někde zviditelnilo, aby to někde fungovalo pro ty lidské oči. A další inovativní park, který se staví, tak je ve Spojených arabských emirátech. Tento dům je v podstatě před kolaudací. To znamená, byl vystavěn jako, jak se tomu říká teď tomu, jako první dům, když tak mi pomozte, jakoby první propagační dům,
vlastně v těchto těžkých klimatických podmínkách, kde pan hlavní konstruktér ukáže vzorový, ano, vzorový dům. Ještě jedno slovo. Mě z toho automobilového průmyslu mi tam naskakuje a nemůže mi tam naskočit. Co je vlastně jako, když vyjíždí úplně prototyp. Ano, děkuju. Prototypové vlastně zařízení, který je absolutně energeticky soběstačný, protože taty bude využita na stropním materiálu, bude využit humus jako nějaká izolační vrstva, větrné turbíny a zde tento dům nebude potřebovat elektrickou klimatizaci. A je uvedený jako showroom, kde se vlastně budou podepisovat ty první kontrakty v době odloženého Expa 2020, tak bude 2021. No ale je to čas, je to daný v podstatě čas pro nás na ten klid, na tu výstavbu. A sami tady vidíte, že děkuju za nápovědu. Sami tady vidíte tu kontejnerovou dopravu. A tam by měl vzniknout komplex o délce, tuším, že 3 kilometrů. A samozřejmě tady ta výstavba, všechno, tak tady to teď pokračuje v těch Spojených Emirátech. Zatím nemáme zprávu o tom, že by něco bylo pozastaveno. Právě díky té situaci kolem nás, která se děje. Ale tohle se teď v tuto chvíli vystavuje. Možná je to před, jak říkám, možná je to před ukončením. Když tak mi sem prosím vás dejte informaci, kdo je zde nový na tomto webináři. Nebo ty informace, jestli jsou pro vás nové. Rok 2019. Sami vidíte, že tady je napsáno reálné foto. To jsou právě ty první testovací kilometry, které byly v 10. měsíci minulého roku, které byly spuštěny šejkem hlavního města a vlastně primátorem hlavního města Šarži. Tak tohle jsou reálné obrázky. Je to 400-metrová trať. Toto je fotomontáž. Ale toto je unibus. Reálný unibus. Samozřejmě je vsazený do oblasti Dubaje. Tady sami vidíte ten vykroucený dům. No a co splňuje ten náš dopravní transport? To, že se pohybuje nad zemí, v dnešní době je inovativní, nemá nikde na světě analogii a můžete mi tady teď eventuálně třeba napsat, ano, já jsem něco takového viděl. Neviděl. Je to revoluční technologie, která v dnešní době vstupuje na ten veřejný trh. Má vysokou rychlost. Teď v tuto chvíli máme na certifikaci pět modul, který se bude pohybovat 500 km za hodinu. Je obrovsky bezpečný. Proti cestujícím, proti zvířatům, proti lesu je obrovský účinný a ekonomický. To je už z toho poznat, jak jsou ty naše estakády obrovsky prvkově nenáročné. Lehce integrovatelný do jakýhokoliv prostoru. Ať už do mrazu, nebo do velmi teplých krajin. Nebo i co se týče samozřejmě mezi budovami. No a to nejdůležitější i pro tu budoucnost, naší budoucnost, teď
Já zde ještě 50 let můžu být, ale ty naše děti tady budou 100 let. Moje vnouče, který je rok starý, tak tady prostě bude 100 let, ale my jim prostřednictvím podpory do této technologie, my jim můžeme připravit tu další čistou alternativu mezi těmi dosavadními, které jsou a existují. Projekt začal se vytvářet vlastně v hlavě, v srdci pana Junického v roce 1978. Prvně, kdy se začalo mluvit o dopravě, že by mohla nějak, že by mohla existovat, tak v roce 2014 se rozjelo první veřejné shromažďování investic na podporu této dopravy. V roce 2015 vlastně vznikají první metry, první kilometry v Marině Gorce v našem ekotechnoparku. V roce 2016 bylo první spuštění v prosinci už našeho dopravního modulu pod jménem Unibike. No a v roce 2017, 18 až 19, tak v podstatě dochází k demonstraci té reálné dopravy, ukazování světu, že tato doprava je reálná, je fungující a splňuje určité parametry pro nás, pro tu zemi, pro celé lidstvo. V roce 2019 stále ještě pokračuje ta demonstrace pro veřejnost. No a jsme v roce 2020. Jsme na samém konci v podstatě toho, aby jsme tu naši dopravu uvedli na veřejný trh. Času je málo a teď nastalo období, které my jsme absolutně neočekávali, ale máme zde tady možnost toho klidu a práci nad propagací této dopravy. A abychom i v této době naplňovali to naše poslání, kteří jsme my, ti aktivní lidé, v této dopravě a pomohli jsme ještě této dopravě tedy dojít na ten samotný konec. Jak říkám, jdeme těm lidem pomoci něco získat. Ale samozřejmě oni mohou podpořit tuto dopravu tak, aby došla úplně na samotný začátek. Tak, aby by byl svět čistější a bezpečnější pro naše děti, vnoučata a i samozřejmě i pro nás. No a jak se samozřejmě, jak můžeme tuto dopravu podpořit? Je to prostředním speciálních investičních balíků, které mohou být na celou splátku, na celý vklad, anebo si noví klienti můžou rozdělit to svoje rozhodnutí, tu svoji volbu na několik splátek. Maximum je tady 10 splátek, 10 měsíců. Je to samozřejmě podle toho, kdo a jaký jedinec zvolí, nebo kdo a jaká rodina zvolí to propojení, podpoření této dopravy. Ale je to o tom, že tady získáváte teď v tuto dobu tu obrovskou výhodu slevy. Ta sleva se pohybuje, tuším, že od 18 násobků až do 57 násobků, kdy může nový klient vlastně získat tuto výhodu. Jsou tady různé výškové rozdíly v tom, jak investovat. To se můžete dozvědět na vašich osobních stránkách. A samozřejmě každý, kdo propaguje tuto dopravu, tak ví, v jakých částkách se to pohybuje. Jsou tady i speciální prémiové nabídky
s tou vlastně nejvyšší možnou slevou. Tady ji vidíte, jak jsem řekl. Je to 57krát nižší než oproti tomu, kam to má vlastně dojít do té nominální hodnoty. A každý může tuto dopravu podpořit, protože tady máme nejnižší, řeknu, nejnižší splátkový kalendář na 10 měsíců, který říká 25 dolarů, což je asi v dnešní době něco kolem 650 korun, ale získáte 23násobnou slevu, až to dojde do té nominální hodnoty 1 dolaru. To znamená, že vy tady dáte za 10 měsíců 250 dolarů, což znamená asi kolem 6 000 korun, ale získáte podíly v hodnotě skoro 6 tisíc dolarů, což znamená, je v dnešní době v přepočtu k dnešnímu kurzu možná 25-50, tak tuším, že by mohlo být i něco kolem asi 150 tisíc korun. Ale toto získáte za 2 roky, za 3, za 4, ale to je pouhá jenom nominální hodnota. Vyplatí se na to počkat ty 2, 3, 4 roky a mít eventuálně z tohoto množství, kdy to může nastat mnohem dříve než vstup na ten veřejný trh, kdy můžou nastat vlastně výplaty dividend, a které jsou úměrnému počtu vlastně vašich získaných podílů. To znamená, kdyby tady někdo zvolil za 1 000 000 korun, kde získá 2,5 milionu podílů a z tohoto počtu by mu vlastně byly vypočítávány dividendy v určité hodnotě, které, jak říkám, mohou nastat dříve než prodej vašich podílů na otevřeném trhu. Ale vidíte, že tady ta částka určitě není devastující pro nikoho. 600 korun měsíčně po dobu 10 měsíců. Trošku jsem se u tohoto slajdu rozpovídal, protože to je ta možnost, co získáte, jaké možnosti získáte, jaký majetek v hodnotě vlastně získáváte. Je to největší biznis na světě, ta doprava. A teď si vemte, že Boeing se zastavil. Teď si vezměte, že automobilový průmysl se zastavil. A my jsme na samém začátku startu této dopravní technologie na veřejnost. A je tam ta sleva. Vy získáváte tu obrovskou výhodu v té slevě. Tady je ta sleva. Teď je zde i vydaný nový speciální investiční balíček. Balíček 2020. Na celou částku v podstatě získáváte 74 740 podílů. A teď ještě, pokud když tuto částku zaplatíte na jednou, tak ještě k tomu máte, když platbu uděláte do 7 pracovních dnů od doby registrace, tak ještě získáváte 10% k této výši těchto podílů. To znamená, 10% je 4740 podílů navíc. A teď si vemte, že vydáte částku 2000, ale v tom bonusu 10% jsou 4000. To znamená, že vy dostáváte o ty 4000 navíc oproti této částce. Ale pokud by tohleto pro vás bylo devastující, což je zhruba výška asi 50 tisíc korun, tak si to můžete rozdělit na dobu 5 měsíců.
A jste zhruba asi na 10, tak jste zhruba asi na 10, 12 tisících v dnešní době. Ale pozor, zase, když uděláte první splátku do 7 dnů, získáváte 10%. Jejda, ano, děkuji. Děkuji za opravu. Takže k 74 tisícům, jo, přesně tak, tak vy máte plus 7 470. Děkuji za opravu. Ještě, že ten chat funguje. Já jsem za něj vděčný. Takže vy v podstatě dostanete, tuším, tedy trojnásobek toho od vašeho vkladu. Což znamená, že vy tady, když dáte 10% a stihnete to do těch 7 dnů, takže znova dostáváte 7 270 korun ještě k těmto podílům. Vyplatí se to? Máme zde, řeknu, opravdu lukrativní nabídky? Máme zde opravdu něco, co je férové v dnešní době? A jak to funguje? Zde jsou investoři, klienti, jedinci. Ty samozřejmě přes Skyward Community, přes světovou komunitu, která funguje ve 200 zemích světa, je už 500 tisíc aktivních lidí po celém světě. Neříkám, kolik je investorů jenom čekajících v té trpělivosti, tak všechny ty peníze plynou do výrobního závodu. Global Transport Investment. Výrobní závod, to znamená, za vaše finance dostáváte majetek, dostáváte produkt. A zde se dělá vývoj, výroba, testování, propagace. A z toho samozřejmě vypadávají ty naše moduly, budovy postavené, traťové systémy, IT systémy a další technologie, která stojí za těmi investicemi. Jsme oficiálním partnerem skupiny společnosti Skyway. Tak, jak jsem především nazval, je to Global Transport Investment. Nebo respektive, to je mateřská společnost a Unitsky String Technologies je výrobně technologická společnost, kde se všechno vytváří. Jsme platformou veřejného shromažďování investic. Můžeme investovat odkudkoliv. Už tuším, že je na osobním kabinetu je 30 jazyků, v kterých zemích vlastně my fungujeme. Zase jsem předešel, trošku jsem předběhl, odkudkoliv. 24 jazyků. Řekl bych, že už je tam více. Více než 50 možností vlastně těch investičních nabídek. To všechno je viditelné v osobním kabinetu. My říkáme, že registrace, pozvánka do toho našeho projektu je bez podmínek. Bez podmínky okamžitého nějakého vkladu a bez podmínky, že by se muselo okamžitě něco udělat. A pak tam existuje v jedné takové sekci, že pokud se klient rozhodne, že je to pro něj hudba budoucnosti, to jsem slyšel dneska, tak tam může na dva kliky ten účet zrušit. Máme zde nějakou technickou podporu, telefonická konzultace, způsoby ve financování. Nabízíme, co nabízíme, efektivní nástroje, odborné vzdělávání. Teď se rozjíždí další program na vzdělávání dalších v podstatě mentorů, kteří posouvají tento projekt dál v dalších zemích. Mám za 4 roky ty cenné zkušenosti, které vám já teď tady teď v tuto chvíli říkám. Dávají vám smysl?
Je to o tom, co v podstatě teď já vám tady prezentuji. To jsou ty mé zkušenosti za 4 roky. A samozřejmě oficiální povolení pro mě, pro osobu tady pro Českou republiku, dělat ty webináře. Scházet se s oficiálními pracovníky, kteří mají nějaké právo něco tady rozhodovat. A samozřejmě ta reprodukce dalších věcí prostřednictvím webinářů, konferencí a tak dále a tak dále. No a co se týče partnerského programu ve Skyward Community. Máme férovou spolupráci, děláme všechna možná školení, snadné připojení do programu, rychlý růst našich výnosů. Každý rok já po dobu těch 4 let, co jsem u tohoto projektu, tak každý rok mi tento projekt dal zhodnocení něco plus minus kolem 400%. Máme to vypočítáno na procenta. Každý rok od roku 2016 400%, tak si vemte krát 4. Podpora funguje. Telefonuju si, já si telefonuju s Moskvou téměř každý den. Máme určitou, když vyjde nějaká nová informace, tak mě jako zástupce pro Českou republiku, člověk, který tam je renomovaný, už tam je něco přes rok, jmenuje se Igor Lucevič, který i teď v tuto chvíli, v těchto dnech, bude pro nás vytvářet ty televizní noviny v jeho podání se slovenským jazykem. A samozřejmě máme tady nějaký program pro další a další klienty na připojování. Možná už tyto čísla jsou překonaná, to znamená, do projektu už investovalo více jak 400 tisíc investorů a je tento projekt ve více než 170, 180, 190 zemí světa. Je tady ta teď v tuto chvíli ta šance pro vás? Co myslíte? V čem spočívají výhody složení investic? Vaše podíly jsou v nadnárodní korporaci a ta společnost se bude dělit s vámi o její zisk. Dividendy. Dividendy mohou přijít mnohem dříve než vstup na veřejný trh. Výkup akcií už tady proběhl. Vy si to ze záznamu můžete zastavit, můžete si to přečíst, že už došlo k prvnímu vyrovnání nebo zhodnocení prvních klientů, kteří jsou těmi akcionáři, ale samozřejmě oni byli v tom nejrizikovějším období, kdy podpořili samotný projekt na tom začátku. Pak samozřejmě dědictví, které se může převést na vaše děti, na vaše vnoučata, nějakým notářským přepisem, samozřejmě i v rámci úmrtí, to všechno může fungovat. To už funguje. Prodej akcí ve chvíli, kdy to samozřejmě bude veřejně obchodovatelný, získáváte vaše podíly získávají tu obrovskou hodnotu. To znamená, já tady mám nějaký postavený dům, má nějakou hodnotu, já jsem ji od základu zhodnotil, stálo to 2,5 milionu ten můj dům a v reálných hodnotách, v těch tržních hodnotách, má hodnotu 4,5 milionu korun. To je to zhodnocení, ale je tady pouze jenom jednonásobné zhodnocení. Ale tady uvnitř vám ty podíly obrovsky porostou. Protože vy je teď získáváte za tu slevu. To je právě ta výhoda. No a další projekty samozřejmě existují. Jsou. Ale vy v nich můžete hrát v podstatě hlavní roli. To znamená, že ten projekt se dá podpořit prostřednictvím vás, vašich vkladů, vašich investic.
vašich nějakých ušetřených peněz. Ano, rozumím, dnešní doba je teď v tuto chvíli taková, jaká je. Ale je 600 korun mnoho každý měsíc? A získáte v podstatě, tuším, že tam byl 28 násobek od toho, to, co vy získáte. Dostali jsme se do samotného konce. I vy tady tímhle tím můžete přispět na tu výstavbu. Později. Samozřejmě třeba za 5 let nebo za 10 let. Ty děti mohou pomoci v této výstavbě inteligentních měst. Ale oni se mohou dostat do toho lepšího života, do toho lepšího, do té přátelského životního prostředí. Já vám děkuji za pozornost, že jste tady se mnou vydrželi tu hodinu 20. Na začátku bylo nějaké to video, ale díky vám, kteří tady vy jste, můžete posunout tak, aby si ho poslechli. Je to moje slovo, moje víra, moje vůle, moje srdce, které do toho dávám. To je to, co do toho teď v tuto chvíli mohu dát. A věřte mi, je to prostě nějaké moje poselství v tomto projektu. Dávám do toho svoji energii, protože mi ta doprava dala před 4 lety v květnu 2016 nějaký smysl. A tak, jak se všichni tam v té Moskvě nebo v tom Minsku, tak jak se všichni loučí i v těch krátkých webinářích, tak já bych se rozloučil úplně stejným způsobem. Stroj Skyway, zachraň planetu. Takže já vám děkuji za vaši pozornost. Já končím toto vysílání teď online a vypínám to veřejné nahrávání pro další a další archiv. Mějte se, já vás zdravím. Přeji vám příjemný večer.